Čus lidi! Vítám vás u tohohle videa, dneska jsem tu sám, ale jinak natáčíme s Adamem Čtvrtníčkem a jmenujeme se Nubáci Ratatouille. Tohle je uvítací video a ukážu vám naše účty a asi za 2 hodinky vám ukážu ukážeme challenge, to se nechte překvapit jakou. No a Adam má když tak skoro všechny legendárky, jen 2 mu chybí, z toho 3 má na dvojce. To 3 má na dvojce, je to Láva, Sparky a počkat, máme tu omyl. Tak se nám tu vyskytnulo volání, za to se omlouvám. Teď se jdu přihlásit na svůj účet. Já mám jen pouze 3 legendy. Je to Lumberjack, Ice Wizard a Inferno Drak. Tady si můžeme spolu otevřít Golden Chest. No, money nic. Na houby, úplně na houby. Nic zajímavého. Mně chybí ještě hodně legendárek a kdybyste chtěli do našeho klanu, tak si budeme zakládat svůj vlastní, nový. Tohle je klan CZ, jako kdyby Euro, SK, Legion. A to je asi všechno, co byste mohli vědět, co byste potřebovali vědět. No a náš klan ještě nevím, jak se bude jmenovat, ale co nejdříve ho založíme a kdybyste chtěli, tak byste se mohli k nám přidat. Vidíte, jsme jako dost silní, máme dobré arény, jen je to na vás. My jsme aktivní skoro pořád. Tak to je asi všechno. Já se s Adou asi za 2 hodiny vrátíme a natočíme challenge. Bude to pěkná sranda. Děkuji, a to bude všechno. Tak čusky.